tank a postarit iPhone, tak jdeme na to. Tak tady nám to kajír do tohohle, jasně. A jak zjistíme peníze ve Fiberově? Ah, tady. Jasně. Víte, co je tak podle toho, nechápu to. Nechápu. Zase se všechno zapnutý. To je vypnutý, já nevím. Auto tady jezdí. Oni zabíjej! Mě mi zase nemůžu povozit. To proženáme. No, to bych jsem dostat koupit. Potřebujeme... Hele, na tohle máme. Si koupíme. To je spalovna? No, to bude jako větší peníze, jo. To. Jo, doma. Je to mega promáklý. No, tohle máme, bum, koupit. Tady už ty jsou obě bym dělal kostičky, ne? Ne peníze už, a. Pěkně už to je teda pěkně teda. A do půlky děláme ta ikon. Ta horní pata se včera necháme na zítřek. Jo, takže snad se ta ikon ukládá. Tak. Stane tak tomu budu muset si postavit znova. Víme, že auto zabíjí hybrid. Jasně, na schodu mám na další schody. Tady máme, jsme koupili, ne, koupili jsme schody koupit, jsme koupili na takhle hustý. Víte, co nám to taky těží, hezky. Aha, tohle máme na druhé prdě. Ok, tak jivu mají no dva. Ukaž to dva, to pál co hustě, koukám. A dvě stovky jsou řekové boje. Boj, mon, in, dvo. Koupíme. Jasně. Koupíme tam za 175 na celé to. Našetříme. A bum, koupíme. Oh. Jo a dejte, tenhle panáček chce, abyste dali odběr, zvoneček a like, jinak vás pokouchá těmhle tím mačkami. Kolik máme, na co to máme? Co jsme to koupili? Ne, jsme koupili, co máme horu. Co to stane horu? O, co bude? Na další schody na horu, yes. Dosti schody máme. A on... On na tisícovku, jo, potřebujeme. Hop. Jdu pro velkou skočit, ne? Když jste jízde. No, a co se koupíme dole? Tak bych jí opět stovek, jak koupíme tohle.
75 korun budeme potřebovat. 25. No a boom. Upgrade. 500. To je velký upgrade. To jde po nějakých... Na 300 můžu koupit tohle. Takže to koupíme. Už ani nekoupili. A můžete mi myslet, co to je, jako má jako bej diamond. Má jako hledem. Co to je diamond? Koupím si jednou. To jsou zdi? Jo, aha, jsou zdi, jasně. Hele, na tohle budeme mít za chvíli, takže... A, na to máme. OK. To se nám bude jako hodit, když to vidím. Aha, když si jdu s mečem, tak pojďte se jen chodit. Jo, bo se to jenom zdálo. Asi zdálo. Jo, pak zabije, jasně. Já bych půjdla PC, musím nechat vypnutou. Co to má být? Upgrade. Oh, teď to bude mega mastit peníze. Boom. 500. Ty budeme 1000, ne? Ne, za... Máme 1000. Máme na floor on. Plochu, ok. Ty kdo z tebe upgradeu, no? Má upgradeu, já to teda vidím. Vocas. Vocas, nějaký vocas. Ok, vocas tady není, prý. Já mám jiný. Hele, já to zkusím. Hele, víš co, já to teďka jdu zkusit, jestli se to ukládá, jo. Jestli jo, tak... Já, když si to... Oh, pardon. Jdu naspátky na serveru, tak se vám ozvu. Tak jsme zjistili, tak se ta hra ukládá. Dobrý. Ok. Trochu se to malinko laguje. Zdí jedna, nebo dvě. Ty, tam jsou ty buksy. Mega, mega. A to jsou takový schody. Jo. Jo. Video. A pro dva. A ještě se potřebuje 150. Nekoupil jako ta, jo tam má. Jasně. Bum. No, o, z okna na tady ještě budou. Ok. Budu pro van. No, tady čekat těch modrých, no. Můžu říct, jaký jsou ty ptci. OK, ty ptci jsou jako pěkně. No, mě nepřekoná. No, nevím, nevím. Když budou těchto, nejdeme. Můžu se tady ještě mám teďka. A co si, já nevím, ty ptci bude šiplet, nebo co to ještě mi říká. Jo, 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 to bude vždycky přejdu, bum. Aha, aha. Pokračuj nahoru, jasně. To bylo potřeba, co se to narozutru, jasně. Můžu ho vyskočit dolů. Bude zabije? Ne. No, to teď si jako tyto dvě loupu ven. Kill me. Thank you.
Když se plně vyškrabal nahoru. Uvím zdi. Aha, všude se to díže ještě chověli. Končí video. Ještě uvíme zeď poslední. No tady ledičky, to se vám už ukončím. Když chcete pokračovat, tak dejte like. A asi se zítra uvidíme. Tak nazdar. Pokuchávat, když máte na to odběr.